Čau, bolo zlodí, vítam vás u nového videa. Nacházíme se ve Slovensku, ve slovenský mece crossfitu Bratislavy. Alpha Prime Crossfit. Jdeme jim ukázat českou sílu a jdem si namazat Slováky na záda, ne? Ne, to beru zpátky, vole, co když dostanu na prdel. Beru to zpátky, sledujte to, jdeme workout 22.3, pojďte si to s náma užít a pokud jste to zkoušeli, tak jste dobrý, pokud ne, tak to vyzkoušejte, protože crossfit si tím zamilujete. Pojďte! Nebudu se vymlouvat na to, že netrénuju, ale prostě jim tady ukážu českou sílu, ne, tyhle. Když už jsme tady takovou dálku, tak to tam napálím. Takže čau bez lidi, ještě jednou vás zdravím, jsem tady s Martinem. Čau, nazdar. Čiago, je to vlastně, ty se dáš, nebo můžeš považovat za jednoho z nejlepších crossfiterů tady na Slovensku? V podstatě jsem za uplynulé dva roky, ano. Jak ses ke crossfitu dostal? Byly to velmi kulkaté cesty, ale v podstatě cez fotbal, cez taky klasický bodybuilding a až ku crossfitu. My máme vlastně za sebou třetí a poslední workout na crossfitový openy. Já jsem to odjel a ty bys si to mohl dát dvakrát za sebou, tyhle, jak je to možný prostě. Aj úrovňou trénovanosti, ale hlavně tým, že ty workouty máš najazdené několikrát než do roka, ale do dňa, 2-3 session za deň, takže hlavně tak. S jakým jdeš cílem teď do Openu? Open bol v prvom rade sa dostať do toho štvrťfinále, do tých 10%, čo v podstate by nám nemalo uniknúť a potom z toho štvrťfinále to bude dôležité do tých 60 najlepších dostať sa na regionálky. A chcel by si vlastne teda sa probojovať do tých 60-ky? Áno, minulý rok sa nám to podarilo, bolo to žiaľ online, takže nikde sa nejazdilo, nikde sa necestovalo, čiže bolo to trošku také aj potešenie, aj sklamanie na druhej strane, že nikde nič, ale... Tento rok bychom to chceli. Nutno vlastně podotknout, že dřív byly pravidla takový, že pokud si vyhrál vlastně ve státu, tak už se kvalifikoval a jel se na gamesy. Myslíš, že se to vrátí do budoucna? Nemyslím si. Ono to bylo dva roky po sebe. Ne, pardon, dva roky. To bylo v 2018, to jsem se tam byl s Erikom Toutom, vtedy vyhrál, bodol dva sa mi zdá. Potom ten rok 2019, to jsme mali s nimi, ale že to byla korona, pardon, 20. A potom zmenili formát a nemyslím si, že to dostane, lebo tá výkonnosť tých atletov už nebola taká, že keď to napríklad v Spojených štátoch vyhral Fraser, tak sa to nedalo nejak extra porovnať
ta konkurence je vlastně větší teď v tom. Oveľa. Ty vlastně jsme tady v Alfa Prime CrossFit. To je tvoje domácí zázemí tady? V podstatě ano, trénujem tu, žijem tu 24/7, takže dá se to považovat jako za prechodný domov. Aha, takže tady i pracuješ? Nebo ano, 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 aj trénujem. Aj trénuješ. A jak často trénuješ? Vlastně máš tady vlastně i trenéra, Rado Ivan. Rado Ivan. A kolik tréninkových jednotek za ten týden máš? 12, 13, 14, závislo si zase od toho, ako sme v sezóne. Ja dělám něco špatně. Já jsem rád, že mám 4 teď, byla 4-5. Ale je super, jak je to rozdílný, pokud to fakt děláš na nějaký úrovni, když si zatím, tak prostě ta dřina, ten trénink nesmí chybět. Ano, ano, hlavně není to ani důležité toho tréninku, ale to, co robíš pomimo. Či dostatečně regeneruješ, spíš, co preto robíš a hlavně strava. To jsem se za posledné 2 měsíce jsem se naučil, začal jsem spolupracovat s takou Kanaďankou, co se chodí. Ohledom správy a životosprávy, a fakt jsem se naučil, že jsem příšerně jedl. Preto to miesto mi vyzeralo tak, ako to vyzeralo, a teraz už je to trošku lepšie. Jak si říkal přesně o tom, co děláš mimo, teď vám problikneme fotku, kde jsme spali, vlastně byli jsme 3 na 2 pohovkách na zemi, jsme spali, ale i tak je to super, ale jak říkáš, musíš tím žít prostě 24/7. Co za závody plánuješ nějaký teď? Konečně po 3 rokoch sa obnovili Ateny, Athens Throwdown, takže tam by sme mali ísť ako prvý závod, to by malo byť začiatkom mája. Potom by mal byť Lowland Throwdown, tam už sa bude vedieť, či sme postupili do semifinále, či nie. Uh-huh. Tam by sme sa tiež mali dostať a si mi spomínal, že tiež organizujete súťaž v Českých Budějovicích, takže... Určite obdržíš pozvánku, pretože už sme to dostali i za hranice, mali sme vlastne teď i italský borce uh-huh. na závode. Uh-huh. Vlastne ten jeden Enrico teď vede i italský Openy, uh-huh. takže ty přijeli vlastne v týmu na Winter Classic a uh-huh. suverénne to vyhráli, úplne... Itálie, Česko, jo, postupně mm-hmm. se tam dostaneme, ale v suchým triku ani si nesundal masakr, jak je to úrovně jinde, takže určitě budeme rádi, když tam budou i nejlepší slovenský crossfiteři, nejlepší český a i pozveme ze zahraničí, takže se můžete těšit vlastně 12. až 14. srpna v Českých Budějovicích na střeše IGY. Doufám, že přijmete pozvání, že přijedete s nějakou bandou a ukážeš nám za slovenskou sílu. Já jsem ji dneska moc nepředvedl. Masakr je, že vlastně ty si říkal, že máš 100 kilo, jsi vyštípanej a přitom ti to na hrazdě lítalo jako blázen. To je hlavně to z trénovanosti, ta svalová vytrvalost. My jsme minulou sezónu jsme ukončili v Madride, potom sme sa s Radom rozhodli, že budeme pokračovať nejakým takým štýlom workoutových tréningov, to znamená, že kadejaké medcony, dlhšie conditioningy, kratšie, že nezamerávať sa na tú špeciálnu kapacitu. Ale potom prišiel taký boom, sviatky, nabral som nejakú tú hmotnosť a tak ďalej, tých 100 kg a už si tam potreboval trošičku väčšiu kapacitu na tie. Ešte když rozdelíme vlastne ten workout, bol to v podstate krátkej workout, ty si to jel podľa mňa všechno v kuse, tie dve kola, že jo? Mal som tam ešte prechody, takže prestoje, ale... Ale vlastně vzal si 21 přítahů v kuse, dubly, to je asi pohoda, pak vlastně první thruster taky si jel 21 v kuse, 18 si dal taky, čestu bary unbroken, na dubok jsem se asi dvakrát pomýlil, se mi zdá, a thruster 9-9, a potom jsem zase taky 10-15 sekundovou pauzu, se mi zdá, maslapy, povedal jsem si, že když bude prvý dobrý, tak budou všetky dobré. A od prvého podstatě to vyzeralo skoro rovnako. A dal si v kuse taky? Unbroken. Ty vole. 30 švědlů jsem věděl, že nemůžem pustit a v 15. poslední už byla za odměnu. Tak. Ne, super, je to vidět, že to fakt máš natrénovaný. Nepřijde ti někdy třeba, protože já jsem v gymu taky 24 hodin, nemám ještě tolik tréninkových jednotek, ale už mi to tam jako trošku svazuje, že jsem tam celý den, mám tam práci, mám tam kancelář, mám tam lidi na tréninku. Je to přesně tak, jako hovoríš, lebo někdy Rado, on trénuje ještě atletiku, někdy když chodí na soustředění, tak jsme tu dva trenéři. A máme to také, že buď má jeden tréner pondelok, stredu, piatok celý deň, aha. alebo druhý napríklad ja, že útorok, štvrtok, sobotu. No a keď sem prídeš o 6 ráno na skupinu a odídeš večer o 7 s tým, že máš súkromky, skupiny a do toho ešte 2-3 svoje tréningy, tak na ďalší deň sa ti tie dvere nechce otvoriť veľmi. Přesne tak, no. Ale stále si to uvedomím, akože je to niečo, čo ma baví. Že sem chodím v podstate aj sám trénovať, aj ľudí trénovať, čo veľa ľudí napríklad nemá, že si musí kvôli tomu cestovať, dochádzať niekde do gymu, aby mohol cvičiť, aby sa mohol zase nejakým spôsobom obživiť, že musí zarobiť nejaké peniaze na inom mieste a tak ďalej, takže stále to berem z toho hľadiska, že... Takže když vlastně sem přijdeš, jdeš do polední fázy, nějaký tréninky v odpolední fázi a ten odpočinek už je
Jak se to dá skloubit s běžným životem, tenhle ten? Těžko. Je to prostě tvůj život tady. Těžší. Je to takzvaný lifestyle, musíš si to tak navolit. Nedá sa, že teraz by si bol v piatok do 3 ráno v noci hore, o 4 by si zalahol a o 11 by si mal stand to workout. To, musíme vlastně říct, že to bude 25 let? 25 bude 26. 25, takže máš vlastně všechno před sebou ještě. Je tvůj cíl hlavní třeba dostat se jednou na ty crossfitový gamesy do Ameriky? Bol to cíl a ještě stále je cíl tým, že nám jeden pokus korona zhatila, že v podstatě se tam nešlo, druhý pokus na regionálky, kde se nešlo kvůli korone. Takže do tej 30-ky by som určite chcel stihnúť gamesy v nejakej forme a potom uvidíme, čo bude s priateľkou, či už rodina, dom, hypotéka, podobné veci, takže to je, a tak to je ďalšia otázka v budúcnosti. Jasne. Měl si někdy třeba chvilku nebo nějakou etapu, že si řekl, ty vole, už prostě s tím seknu, jsem tady furt, ty vole, už víš, jakou takovou tužka, jdeš na trénink, už nemáš motivaci. Jo, měl si něco takového? Za posledné 2 roky právě, že ako bola ta korona, neboli súťaže, všetko sa rušilo, tak boli presne fázy, kedy som sem prišiel a že na čo to sakra robím, ale vedel som, že jedného dňa to príde, ten sek, ten koniec, kedy sa to skončí, kedy sa to bude musieť obnoviť a chcel som byť akože sám sebe pripravený aj oproti druhým atletom, chalanom, že jednoducho, aby som nezaostal. Co je tvůj takový největší motor v tom? Dělat to vlastně ten crossfit nejlíp tady na Slovensku a bejte nejlepší? Dokázat sám sebe, že na to mám a hlavně, já nevím, takú tú bežnú populáciu, tým aj spôsobom života a všetko tak priláka tých ľudí, že crossfit nie len to, keď si vyhľadaš na Google, keď ti tam vyskočia gamesy a všetky tie veci, to je taký ten prvý pohnutok, ale hlavne o tom, že to naozaj dokáže robiť každý, že tie veci sa skalujú a tak ďalej, je to fakt pre každého, takže to je taká tá. Bomba, no my musíme potrénovať, přijet příště znova. Děkujem ti takhle za krátký videjko, protože to je zpestření našeho víkendu tady na Slovensku, že si nás takhle přijel ze dne na den. Velmi rád. U nás v Česku máš dveře otevřený, zamakáme, určitě obdržíš pozvánku a přejeme vlastně hodně štěstí teď v těch gamesech. Děkuji. A ještě vlastně poslední otázku by si mohl zmínit lidem, když třeba začínáš s crossfitem, co třeba tobě dalo ten impuls, nebo co jsi zdržel v tom tvojím začátku ještě, aby si byl tam, kde jsi teď? Ako som spomenul, ja som prechádzal cez futbal, cez klasické posilovanie až do toho funkčného fitnessu a do crossfitu. A taký ten vnútorný motor, taký ten chtíč, že chceš byť každý deň lepší, posúvať sa a pracovať na tom. A hlavne to nie je také, že sa úvodzovka bežná populácia, že nič nerobí, zblázni a teraz budú trénovať 2-3 krát do dňa, to by dopadlo. Má to nejaký postupný vývoj. Má to. Takže sledujte Martina. Odkaz dole v popisku, sledujte tenhle gym. Pokud zabrouzdáte do Bratislavy na Slovensko, tak se určitě zajďte. Jsou tady fajn lidi, skvělý gym, skvělý vybavení a my se vidíme v dalším díle. Díky, Marťas. Děkujem. Čau tě. Čau tě. Kurva, vole. Mizím pryč, odsaď ty vole. To je v prdeli. Není natrénováno, dostal jsem na prdel, jedu pryč. Lidi, sledujte to, sledujte vašeho nás, sledujte Bikro, sledujte všechno, co děláme. Já jdu potrénovat, protože tohle jen tak nenechám a příští rok budu připravený. Takže Vašek v nás vem, Bikro na Instači, sledujte moji cestu, sledujte moji přípravu a sledujte i Martina, jak si vede na CrossFit Games Open a držíme mu palce, aby se tam dostal a já jdu trénovat. Mějte se krásně a dejte odběr a like. Děkuji lidi, že jste došli až sem na závěr tohohle videa. Teď už by každý z vás měl být aspoň maličko crossfiták, protože všichni jsme crossfitáci, nenadarmo se to říká. A workout si určitě vyzkoušejte a potom jsem vám chtěl říct, že ty kluci, kteří tady pořádají B-Cross Challenge v Českých Budějovicích, dostali nabídku, která se neodmítá. Součástí Hobby 2022, kam loni zavítalo přes 40 000 návštěvníků, dostalo nabídku uspořádat tam Startup Games, který se konají 14. až 15. května. 14. jsou individuál z kategorie sport, což jsou jednotlivci, 15. v neděli jsou týmy 2+1. Registrace běží na Wood Competition nebo na woodcom.app nebo woodcom.cz. Určitě se tam regněte, podívejte se, bude nová arena, bude tam mraky lidí, dostaneme ten náš krásný sport mezi širokou veřejnost. To je prostě to, co my tady děláme, co nás baví a chcem to dostávat mezi víc lidí. Je to
nabídka, která se neodmítá, kontaktovali nás vlastně týden před tímto videem, my jsme tam jeli, podívali se na to a nabídku jsme vzali, protože se to neodmítá a je to i pro nás skvělá příležitost se zase zviditelnit na takovýhle akci. Každopádně přípravy na Big Summer Game letošní vrchol běží, to je až v srpnu, tím vás zatím nebudu zatěžovat. Kvalifikace tam bude startovat v červnu a teď si s náma pojďte užít startupový gamesy pro kategorii sport, je to bez kvalifikace a přihlásit se tam může úplně každý, kdo aspoň trošku dělá crossfit. Takže neváhejte, přihlašte se, lajkněte to, dejte tam koment a pojďte si vyzkoušet tenhle workout, který já si musím vyzkoušet taky a musím porazit Slováky. Takže se mějte krásně a sportujte. Čau!